Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chci vás přivítat u nový mobilní ochutnávky ze hry Candy Crush Friends. A tady to je nejnovější díl právě tady z té ságy. Já z mojí osobní zkušenosti hrál jsem Candy Crush Saga, klasicky tu jedničku. Tam mám pocit, že jsem to dotáhl do levelu někam 800 něco. Můžete mi napsat do komentáře, kam jste to až dotáhli vy. Mám pocit, že jsem snad viděl jedno, který měl 1400, pokud je to možný. Pak si pamatuju, že vyšla Candy Crush Soda. To už mě nebavilo a od té doby jsem totálně přestal Candy Crush hrát, protože právě už mi to přišlo takový stejný a takhle. Každopádně dneska tady máme Candy Crush Friends, což je, jak už jsem říkal, nejnovější díl tady z té série. A já už mám něco zahrátýho za kamerou a musím říct, že jsem se opět dostal do takových těch let, kdy jsem to opravdu hrál v jednom kuse a začalo mě to strašně moc bavit. Je tady trošku pár změn. Všechny si ukážeme, samozřejmě si nepamatuju, co už se nějak tak hrálo v tom prvním díle, ale od té doby se to určitě někam posunulo, každopádně pokud budu říkat, že tohle je nějaká novinka a ona ta novinka ve skutečnosti není, tak se za to omlouvám. Ale pojďme na to. Proč se to jmenuje Friends? Protože my tady máme takovýhle kamarády. Já mám prozatím odemknutý tady ty dva. Vy je vlastně sbíráte v takových boxíkách, nazbíráte, přirovnal by to asi jako ke Clash Royale a s tady těm podobným hrám, že vždycky sbíráte nějakou kartu a když získáte ten počet, tak jste ji vlastně získali. To samý je i tady. Doufám, že si to v dnešním díle ještě ukážeme. Já mám odemčený dva charaktery. A vlastně vy, když nazbíráte určitý počet jednoho bombonku, třeba červeného, tak získáte právě tady tu speciální schopnost a to tady ta holka má, že má tři rybičky. A tady ten Yeti, tak ten má jednu tady tu modrou, vlastně jak to rozdrtí kolem sebe. Doporučuje mi to tady tu holčičku, každopádně budu hrát s ní, ale chtěl bych to vám ukázat i toho Yetiho, co je jeho speciální schopnost. Těch charakterů je tady mnohem víc, já teď mám pocit, že ještě otevírám, jasný, to je ona, přesně teď jak vidíte. Já mám pocit, že mám ještě nějak tak nalomenýho jednoho, ale naším cílem vlevo nahoře vidíte, že musím osvobodit takový zvířátka, který samozřejmě osvobodíme tak, že je dostaneme tady z toho ledu a ten led drtíme tak, to už určitě všichni znáte, podle mě to vůbec nemá cenu vůbec tady nějak tak představovat, ale rozdrtíte ho tak, že vlastně zničíte ty bonbonky, co jsou kolem. Kombíčka a všechny tady ty věci, já úplně nevím, tyjo, co tady mám jako představ, protože tady to je podle mě klasika všech klasik. Já jsem si říkal, že bych natočil a viděli jste to? Už jsem nazbíral všechny červený, tak ona mi sem hodila kýbl právě s vodou, kde byly ty tři rybky a už tady mám takhle ty tři rybky, takže to je její ta speciální schopnost. Ale jak říkám, já už jsem tady tu hru chtěl natočit, že by to bylo něco ve stylu jako vzpomínáme na starý nebo retro hry, něco takového. Přemýšlel jsem o takové sérii, nakonec jsem se toho vzdal, protože přece jenom ty hry se vyvíjí strašně dobře a to, co bylo, tak je tak trošku ostuda, takže úplně nechci tady hrát nějaký snakey a takovéhle hry. Každopádně Candy Crush, chtěl jsem ho právě tady do té série zahrnout, ale nakonec jsem se toho vzdal a jsem rád, že vyšla i tady ta novinka. A ty, já tady mám těch ryb požehnaně, už bych to měl trošku korigovat. A 6, 7. Kde pak to je všechno? Kde jsou ještě schovaný? Wow, teď vůbec nevím, co se děje, ale to je taková klasika, že vždycky na něco narazíte a ono se to takhle všechno rozdělává. OK, tady mám zajímavý, ono mi to radí tohle, já bych to chtěl zkusit s tímhle. Ještě mi chybí dva. Ještě mi chybí dva a na to jsou právě nejlepší ty ryby. Proto mi je to i doporučovalo, protože ty ryby jdou vždycky tam, že jo, kde to je. V tom vám to pomáhá, v tom je to silný. Vidím tamhle nahoře mi to ukazuje, nevidím tady nějakou lepší kombinaci. Asi si nechám teda poradit, proč ne. Tak, tady dáme, ne, takhle. Další čtyřku tady by to chtělo o jedno níž, dáme tady ty, spojíme. Yes, super, a můžu ty rybku dát. Tak kde pak je teda ten poslední? Mám pět tahů. Ale já už ji tamhle vidím. Tady udělám takhle. Super. Jedno máme otevřené a druhé je podle mě tady a to otevřeme takhle. O jo, on je to v ledu, to já neudělám. Počkej, tak dáme, pomůžu si červeným. Lololo, lidi. Počkej, tady mám jeden tah. Já to neudělám, to snad ne. Moment, tak dáme červený. Ať mi pomůže rybička, yes. No tak teď mě vytáhla z brindy, já měl ještě lízátko. Lízátko podle mě víte, jak funguje, rozdrtíte jeden led, takže tím pádem jako kdybyste ho z toho dostali pomocí právě té kuličky. Ale jo, dostal jsem to super, když teď jak tancuje, to je strašně děsivý, to se mi moc nelíbí, ale oni takhle tancují všichni. No nic, tentokrát jsme tady box neměli, ten box se vám vždycky ukáže před hrou, ale tady na konci, a to bych chtěl v dnešním díle ukázat, na konci je právě tady ten box, to jsem měl co dělat.
abych to nezahrál za kamerou. A teď mi to doporučuje to Yetiho, tak ho vyzkoušíme. Osvoboch chobotnice. Je to vlastně na ten stejný způsob, akorát, že ta chobotnice je zavřená v jednom tom boxu, takže je to, nechci říkat, že lehčí, protože teď už to začíná být docela těžký. Oni většinou, tady získám, ne, ona tam byla ta žlutá. Já myslím, že získáme pětku. Já myslím, že získáme pětku, to je jako ten obrovský bonbon. Dobře, nevadí. To jsme získali nějak hodně chobotniček. Měl jsem co dělat, abych právě nehrál za kamerou, protože jsem to odehrál hodně a právě říkal jsem si, že tohle už bych si měl nechat do videa. Takže splnil jsem to a rozhodně bych to tady chtěl otevřít, abych to mohl zahrát dál za kamerou. Jinak v popisku videa budete mít odkaz i na Android, i na iOS. Už je to na oboje operační systémy. Už je to odemčený. A je to samozřejmě zdarma. To určitě víte. Tak, já už se trošku soustředím, protože ono ze začátku to bylo opravdu lehký. Ale teď už nějakou tu šedou mozkovou buňku musím zapojit. Počkej, tady to chci dát? Ne, takhle. A mi to spadlo. Ježíš, já jsem se spletl, ono to je. Počkej, tak uděláme ještě takhle. Uděláme takhle a já bych potřeboval tady totiž modrou, víte co? Ale tady si udělám polštářek. Já to mám když tak. Hej, to. Dobře, tak to uděláme takhle. Mně se ty barvy hrozně pletou, tyjo. Jak na to koukám periferně, tak myslím, že to je ta modrá, ale ona to je ta tyrkysová. Tak, díky, tohle se mi hodilo a tady už bychom to mohli dodělat, tady už nám zbývá jeden tady dole. A ještě tady jeden, jo, vidím ho. No tady by se nám zrovna hodila ta s těma rybkama, no, když jsme u toho, ale OK. Potřebujeme to nějak dostat, počkej, teď to udělá takový ten obrovský? Jo, tak to máme, yes. Super, další level hotovej, zbylo nám ještě 5 tahů, za což teď získáme ještě nějaký bonusový score. A podíváme se, jak tancuje Yeti, No, je to trošku lepší. Dobrá roznožka. Tady to si na tom vždycky nejvíc užívám, ty animace jsou fakt super. Celkově ta hra, jediný, co mě možná mrzí, takže na to potřebujete internet. To mě docela mrzí, protože bez toho internetu, hrát to v metru a takhle, by to bylo super. Ten internet mi to trošku brzdí. Další věc, určitě, co si pamatujete, tak vidíte vlevo nahoře, že teď mám 5 životů, ale určitě víte, že když vám dojdou životy, tak můžete přes ten Facebook někomu poslat pozvánku, aby on vám ten život dal. A určitě nejsem jediný, ale tohle bylo strašně otravný, to si pamatuju. To byla jedna z věcí, co mě od toho právě taky odradila. Tady to, protože pak vám všichni posílali ty pozvánky a to byl děs bez hrůza, to jsem absolutně nenáviděl. Takže propojení s Facebookem jsem potom vymazal. Nemám to propojený ani teď, navíc tam nechci mít ani... i když to by se možná hodilo. Možná to propojím s druhým Facebookem. S mým tady na YouTube. To by si myslím, že by bylo... Tyjo, teď nepodíval jsem to? Ne, mám pocit, že ne. Co já vůbec musím dělat? Zase osvobozuju. OK. Tak jdeme na to, jdeme osvobozovat. Ale myslím si, že by to bylo lepší propojit právě s Facebookem tady YouTubeovým. A právě bych tam viděl vás. Koho mám teda ještě přidanýho, tak bych vás tam viděl vaše rekordy. Ale vy byste mě určitě zastínili, takže... Možná bych se akorát strapnil, takže to ne. Tak, kolik tady máme? Nejvíc tady máme červený, ale ty modrý mi tady docela překáží. Takže to uděláme takhle. Super. To si myslím, že mi pomohlo. Tady nahoře je jeden, tam bych potřeboval nějaký... Jasný, já to vidím, nemusíš mi radit. Klik. Tady možná použijeme... Ne, dobrý. Ne, ale pořád, ještě tamhle jedna oranžová vpravo nahoře a tam mi to tam docela doslušně blokuje. Tady si otevřeme další ty tři. Ono je dobrý ty rybičky používat, protože oni opravdu nejsou úplně blbí a pomůžou vám. Tak. Super. Tady ještě. A tenhle by měl být uvolněný. Tady na toho potřebuje jednu modrou. Tady je ten obrovský bonbon. Tady to lidi, tady to mi jak napište, ale tady to je podle mě ta novinka. Tady to si rozhodně v Candy Crush v prvním díle nepamatuju a sodu jsem hrál kousek, ale tohle tam podle mě taky nebylo, tady ten, já nevím ani co to je, tyjo, nevím k čemu bych to přirovnal. Takový lízátko? Nevím, absolutně netuším. Ale jsem zvědavý na ty vaše rekordy, určitě mi dejte vědět do komentáře, jestli měl někdo, jako jde tady ta hra vůbec dohrát, já jsem zvědavý. Protože podle mě až projdu tady tím, podle mě tohle je pořád ještě takový tutoriál, až otevřu právě ten závěrečný balíček, tak by se podle mě měla zobrazit celá mapa a na té celé mapě můžeme vidět právě kam až, kolik je tam vlastně těch levelů. Zbývá nám teda ještě asi jeden, ten dárek bude ještě podle mě taky level. OK, vezmu si Yetiho.
Je to hezky udělaný, je to zpracovaný, grafika, všechno lidi, je to klasika, to na co jsme zvyklí. A nic víc jsem o to neočekával a tohle se mi líbí, tohle se mi líbí. Tak, jak my to teď spojíme, aby to nám dávalo smysl, uděláme to takhle. Uděláme to takhle, tady by to chtělo ještě žlutou, že si pomůžeme takhle, super. Tak, chtěl by to další zase nějaký kombíčko. Nevyjede nám tady červená, jo, vyjela tam, ale nikam, kam jsem nechtěl. Yes, tady spojíme. Dobře, dáme tady, tady tu a už se dostáváme dolů, už se dostáváme dolů a už můžeme kombinovat trošku dole. Jo, tak tohle si rozhodně dám. Nádhera. A teď tady máme hodně červených, ale červený já můžu oranžovou vyndat. Ok, dáme to s tou oranžovou, ono mi to i nabízí. No, to nám moc nepomohlo. Tamhle mi hodil ještě týpek, díky. Tohle nám pomohlo, to byla pomoc. Už jsme skoro dole lidi. Červenou, yes, moment. Ne, kamo, nenič mi to hlavně. Počkej, já chci udělat tohle. Tak, a teď chci udělat tohle. To je nádhera, to bude bomba. To máme snad všechno, ne? 14, je to tam. Yes, no a teď jsem zvědavý. Takže všechno jsem zvládl, lidi, musím se pochválit, ale asi to zvládne většina z vás, protože ty začátky jsou opravdu jednoduchý a musím se přiznat, že mi to trošku vadilo, protože jsem zvyklý už opravdu na ty těžké levely, ale který tady rozhodně budou, to jsem si jistý. Všech tady ty levely ze začátku jsem prošel bez ani jednoho zaváhání, takže mi zbyly všechny životy, zvládnul jsem to všechno a tady to jsem zvládl skoro na první, no skoro, onakých 13 000, no ale tak druhý místo, taky místo. No a teď jsem zvědavý, co se stane. Tak, máme tady ten prezent. Jasný, tohle je ten týpek, odměna, otevřít. Takže tady jsou ty kartičky, jo, to je ono. Tady je podle mě další charakter. Tady to nevím, jestli je kostým a lízátka nějaký. Tady to nalevo nevím, jestli je kostým. Dračice, sbírání samolepek, tady to je nějaká dračice, ok. Ale tady to je podle mě no louskáček. Asi to jsou dva charaktery tady to, ale tyjo, ta dračice, ta byla tu, k tý se dostanu až za dlouho. Cukrové písky. A jsme tady a tady je nová oblast. Jo, takže ono vám to neukáže, jasný. Rozhodně si ještě v dnešním díle zkusíme tady tu oblast, ale ono vám to neukáže, to je škoda, že vám to neukáže, kam až to vede, ale že nejdřív vám to ukáže jakhle jednu a dál už vlastně nevidíte tu další oblast, takže my nezjistíme, kolik je tady levelů. V jedničce jste mohli vlastně projet úplně až do zádu k těm nejnovějším mapám a máme tady namočenou sušenku, takže něco jako Oreo máš namočit do mlíka. Chápu to dobře? Takže tady tu sušenku, pokud to chápu dobře, tak ji mám dostat dolů do té čokolády. A opět je to tam. Takže mám jednu sušenku. Jo, a tady mi hned vyplavala druhá. Teď jsem chtěl říct, že to nebude těžký, ale počkej, teď to nám za zelenou, ono to vybouchne a propadne dolů. Nechci opět nějak lhát, ale tohle podle mě v jedničce Candy Crush Saga taky nebylo. Ale nechci kejkat, sekl. Nechci kecat, ježišmarja. Nechci kecat. A, už nám vyplavila sušenka. Já to možná beru trošku moc tak jako zodpovědně. Protože opravdu... Ne, počkej. Takhle chci. A teď mi zničí, doufám, tu zelenou. A máme tři sušenky. Yes. Lidi, přesně takovýhle tady o tom mluvím. Přesně tady je tolik věcí. Jako je tolik nápadů, třeba tady s tou sušenkou a takhle, takových nápadů tady podle mě bude do budoucna ještě hodně. Takže tady ta hra je super obměna tady té série, protože mě Candy Crush strašně moc bavila, ale už právě podle mě to bylo furt o tom samým ta hra. Ale teď právě podle mě díky tady těm novinkám je to trošku jaký obměněný a možná to chytne druhý dech. Rozhodně mi dejte vědět do komentáře, co tady na tu hru říkáte. Pro dnešek je to teda všechno, já vám strašně moc děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, tak dejte like, budu za to strašně moc rád a my se uvidíme u další mobilní chytnáky. Děkuju vám a ahoj.